Servus a vítejte. Stejně jako policista před automatem na kávu, prostě neodejde a nepřestane si kupovat kafe, protože si myslí, že vyhrává, tak já nepřestanu hrát tuhle hru, dokud se mi bude dařit. Taky si myslím, že vyhraju i tu druhou epizodu, teda tuhle tu druhou misi, vzhledem tomu, že předchozí mise se povedla za jednu epizodu, což jako je neskutečný. Bude to o? Asi jo. Jo, funguje to. Mise 19. Ne, mise 11 by měla být. Yes. In the soup, v polévce, je prosinec 3.42. Axis nějaký síly. To je zase ten zvuk skur... To je jedno, vole. Prostě nějaký síly have něco strong offensive. Prostě silný ofenzivní from Tunisko. Mezitím malý něco bylo vyrobeno v Libii, nebo bylo uděláno zóny pro under pod nepřátelskou kontrolou. Objektivy, nebo objekty, cut, přeříznout supplier, nebo supplies, jako dodávky a komunikaci a informace about a poskytnout nebo vzít nebo zjistit informace o skutečné síle tady těch Rommelových sil. Tvoje mise bude přejít vlastně enemy lines. No prostě... A děláš si prdel. Tohle asi budu muset všechno zničit, ty vole. Což je dost v prdeli, vole. Ale to nevadí, zkusíme to. Jako zase na druhou stranu. Na druhou stranu, moment, já udělám něco, co jsem udělal pokaždý, takže to uložíme, abych nemusel opakovat. Za druhý, vole, zase, co udělám něco, co jsem... Hej, to si děláte prdel, ale ty vole, já nevím proč, kurva, do píči. Tak, jedem. Takže my máme 5, tady to... Já můžu sem? Můžu sem. Tak pojď, vole. Jo, počkat. Ty vole, jo, aha, tady jich je víc, ty vole. No, tak to jsme pěkně v prdeli. Ty vole, kolik jich tady je, vole? Tady jich je vymrdáno. Ty vole, tady to bude, hele, tady bych mohl sejmout tohle. Hele, zkusíme, počkat. Ty vole, s tím špionem se mi fakt jako pracuje dobře. Tak, tady prostě někdo umřel, to se stává, vole. To se prostě stává. Tady to bych mohl sejmout, nebo tady to bych... No jo, no. Ty vole, zase nějaký alarm, ty vole, čuráci, vole. Oni dají alarm jenom tady, takže to je v cajku. Tak, já zkusím teda, ale hovno, počkat tady. Ty pojď sem. Ty pojď sem a ty pojď sem. Vole. Tak, a všichni by tak trošku mohli vole, zjít bouchačky. No jiná. Tak, dělej kreténe. Tak, pojďte kreténi, počkat. Hele, tady asi nic jiného nepůjde. Drž vůže not possible, vole. Tak, máme je tady dobře, takže, hele, zkusíme to uložit. Hele, po případě, vole, budeme muset trošku, hele, se. Kde je ten pošuk? Kurva, tady je ten pošuk. Do prdele, on je ta... Já jsem idiot. Tak, počkat, load. Jasný, ale já jsem ho neviděl, no, tak se poserte, ty vole. Tak. Ale! To piči! Já jsem měl označený jiný, vole. To se nemělo stát, kurva. Já jsem chtěl toho hodnout. Tak, hele, ten by to mohl zkusit trošku. Trošku, hele, tohohle toho sejmou. No, ty vole, nevím, jestli tohohle toho bych dal, ty vole. No, tady toho bych mohl. Whatever you say, officer. Fine. Fine. Tak moment.
Do psí díry, tady ty to vidí čuráci zasraný, vole. Tak budeme muset trošku jinak, no. Budeme muset trošku jinak, hele, co tyhle ty? Ale jdi do hajzlu s alarmem, píču si. Co tady ten, ty vole? Já bych to tady šoupnul, ty vole. No. Já bych to zkusil. Kurva. Tady vidíš zas tenhle, ty vole. Počkat, já mám nápad, jo. Moment. Vole. A pojďte. Dobrý. Ale tady půjdou další. Nepůjdou. Jo, půjdou. No, aspoň jeden, vole. Ty vole, tady jdou ale těch pět, vole. To není dobrý. A tady jdou tyhle ty tři, ty vole. To není vůbec dobrý. Vůbec není dobrý. Ale negativ, vole, hovno. Ty vole, tady těch pět, no ty vole. To nevím, jestli jako je dobrý, ale zkusíme to. Samozřejmě, že to zkusíme, vole. Jak jsme na tom tady, ty vole. Tyhle ty, tenhle ten pošuk by mohl jít do prčic. S tímhletím, to by možná šlo. To by možná šlo. Akorát, že jak to vidí tenhle ten? Jak to vidí tenhle? Blbě, vole. Nebo teď dobře, vole, ale tady ten by mohl jít, ty vole. Takže tady to, ty vole, bude průser jako svině, vole. To bude průser jako svině, vole. No, zkusíme to. Just leave it to me. Hovno, vole, vem si ty bouchačky, vemte si ty bouchačky všichni, vole, kreténi. Neserte mi ty, vole. Tak, teď tam jde pět. Tak to je skvělý, vole, tak to je fakt skvělý. Ale já udělám ještě něco jiného, nebo respektive ještě něco. Udělám přesně to, co si myslíte, že udělám. Uložím to. Protože jsem poser, zbavilec. Posera. A dál nevím, jak to je. That's easy. Are you crazy? Oh! Wish I could do that. Ty vole. I can't. Are you crazy? Jo, piči! To nebude dobrý, to nebude dobrý. That's easy. Dobře, on je tady někde, vole, pošuk, ty vole, a ty tam budou... Do prdele, vole! Ty vole, to si děláte prdel. To bude průser, vole. Right. Yep. That's easy. Nope. Já jsem tam blbě, vole, poslal do píči, já jsem kokot. Teď jsem to posral, vole, ještě víc, ty vole. Teď jsem to fakt posral ještě víc, ty vole. That's easy. Are you crazy? Wish I could do that. Teď jsem střílel, ty vole, do pí... Kudo zasraná! Ty vole, jsem píča taky, ty vole, jsem tam měl srovnat víc, líp. Líp! Nevadí? That's easy. Are you crazy? Jdi do píči, ty kudo zaprčaná! Zkusíme tohle, ale tam bude teď konci jenom jeden, ty vole. Ty vole, do píči! Ale, tak to je skvělý. Ty vole, dobrý! No, jako docela, no, tak jako dostal, no, ale jako co s tím nadělám, ty vole. Dobrý, ale já to uložím, já to přece jenom uložím, sice do dvojky, bude dobrý, tak, protože dostal jako, sice dostal, ale to nevadí. Moment, co tady mám za úkoly vůbec, ty vole, jsem se neuvědomil, tady to odbouchnout.
Tady to odbouchnout a tady to odbouchnout. Tyjo, tyhle ty věžičky, dobrý. Takže, jak seš na tom, kámo? Jak seš na tom, kámo? Ty vole, ty musíš ty vole tady makat, vole, pro dobrou věc, vole, počkej. Tak, a já potřebuju... Whatever you say, officer. Dobrý. I see. Dobrý. Tady to bych mohl sejmout, až bude tady. Taky šlo, když tady ten ty vole zrovna se musí otočit dobře, ty vole. Tady by to šlo. I agree. Tady by to šlo, ty vole, dobře, když se otočí, no, tyhle ty zase půjdou někam do hajzlu, vole. No. Tak, pojď, kámo. To už je blbě, vole. To už je blbě. Píči. Takhle, zkusíme to takhle. Jo, hele, tady to zraněníčko, tak jako... Dobrý, no, ale... Kde seš, ty píč? Jo, tady seš, vole. Whatever you say, officer. Takže ty potřebuješ... I agree. Tohodle. I see. Kurva. Fine. Kurva. I agree. I understand. Dobrý. Fine. Tak, tady toho bych možná mohl. I see. Whatever you say, officer. Tady toho bych možná mohl, ty vole, taky. Tohle to bude fajn, ty vole. Nebo, no, fajn, vole. No, tak teď asi úplně ne, vole. Jenže oni to uvidí, vole. Oni to uvidí. Jako něco. Jsou jako v pohodě, cajku, vole, tady mrtvej leží, nic mě nezajímá, vole. Koho to sere, vole. Koho to sere, vole. Kam jdeš, ty pošuku? Whatever you say, officer. Kam jdeš, ty pít? I understand. Jsme taky mrtvej, ty vole. Fine, fine. Jako tady ho nikdo nikoho nezajímá, ty vole. Whatever you say, tady nikdo nikoho nezajímá, vole. I agree. I understand. Whatever you say. Do pít! Ty vole, jdi do pít! Kundo jedna. No, nevadí. I'm ready. I agree. Ale zkusíme něco. Zkusíme něco. I see. Ne. I understand. Piču. Whatever you say, officer. I agree. Dobrý. Fine. Tak. Teď se já zkusím zbavit tohodle. Fine. I agree. Takhle makej, ty vole. Jo, tohle by mohlo vyjít. Tohle by teď mohlo vyjít. No tak, vracej se, ty piču si, vole, dělej. Tady ten zase půjde do... Otoč se, ty píčo! Dupr... Kurva! Zmrde, vole. Se otočí ty vždycky tu nejnevhodnější dobu, píču s tím, vole. I agree. Whatever you say, officer. I see. Ty vole, jak můžeš vědět do píče, že mám v ruce stříkačku, ty pičo jeva! Mamrde, vole. I'm ready. No nic, ale, takže zkusíme takhle. I agree. Zkusíme takhle, anebo počkat, on to vezme. Whatever you say, officer. On to vezme, no teď zrovna ne, vole, do piče. I agree. Počkat, jo, tady vidíš zase tenhle ten pošuk, ty vole, fine. Do piče. I understand. Dobrý. I agree. OK. I see. OK. Tady toho bych mohl teďko sejmout. Kde tady ten běží, vole, někam do prdele. Jo, tenhle se tam moc nezdrží, vole, po šuk vyjebaný. Do... Hej, vole, jak to... Píči, ty vole! Hej, teď to vyšlo pěkně, ty vole, do kundy. No nic, vole, zkusíme. Ale zkusíme. I'm ready. Co takhle, vole? I see. I understand. Fine. Tak, uvidíme. Hele, nějak to vyšlo. Consider it done.
No vidím. Tak, tady nalákáme tyhle ty tři, což jako je dobrý, což je dobrý. Wish I could do that. Are you crazy? Just leave it to me. Prdele. Yes, sir. Co ty, jsi na tom? Kolik máš těch lékárníček, píčusy? No tak, no ty vole. Šest? Počkej, já to zkusím. Sure thing. No dobrý, tak to zkusíme takhle, protože ten je tam vysunutý, jak pošup, vole. Okie dokie. Yes, sir. Mhm. Kurva. Yes, sir. Affirmative, sir. No. Ale zkusíme to takhle. Počkat, jak to dáme. Tady ten. I'm ready. Whatever you say, officer. I see. Co bych tam nalákal i tyhle ty? Zkusíme tam nalákat. Fine. Oni tam nejdou, vole. I understand. Mhm. Dobrá. Tak. Consider it done. No vidím. Tohle by šlo. Takhle by to šlo, ty vole, po jednom pěkně. I can't. That's dobrý. Easy. I'm ready. Tak, co ty, kámo? Počkat. I understand. I see. Fine. To si nepůjde, ty vole. Tak, a já jdu zkusit, hele, nějakým způsobem, co třeba, tohodle toho musím sejmout, jo, tohodle sejmu. Tak, save, hele, zkusíme to sejmout, takhle, teď je to fuk, vole, ty lékárničky tam jsou od toho. Do prdele. Dobrý. Co to, co dělat, ty vole, do píči. Tady toho bych mohl sejmout. Jo, tohle musím sejmout. Whatever you say, officer. Dobrý. Fine. Tak, teď bych mohl sejmout tohle toho. Ale zkusíme to. Whatever you say, officer. Počkat, jak to vidí tenhle ten vole pošuk? I see. V pohodě. A tenhle taky v pohodě, takže až půjdeš, jasný. Do píču, on je tady ten pošuk, ty vole, ne! Prdele! Já jsem vůbec úplně zapomněl na tohohle toho do prčic, vole. Tak, teď tohohle toho. Já jsem zapomněl na tohohle toho do pytle. Co kdybych, moment, co kdybych teda sejmul ještě tohodle, to bude, to by mohlo být v cajku. Whatever you say, officer. Tak, a teď to uděláme tady s tím. I see. Prdele, takhle bych to mohl zkusit. Takhle bych to mohl zkusit. Moment. Save. Ale save to tady, vole, pořád. A zkusíme to. Já jako na něj nevidím, jo, vole, nebo co, do píči. Tak, nevím, co se stalo. Ty vole, dobrý. Tady ty tři. Je, kde je tady ten plbec? Whatever you say, officer. Tak. Fine. Mě se zkusí podívat sem. Já je tam nalákám pěkně, vole. Nenalákám. I understand. I see. I understand. Aj zlu. I agree. No, tak tyhle ty tři by to chtělo nějakým způsobem nalákat, ty vole. Prčic, ale tohle toho bych mohl sejmout. Whatever you say, officer. Tohle bych mohl sejmout radši ale bouchačkou, ty vole. Fine. I see. That is impossible, officer. I understand. Nevím, co se tady stalo. Vůbec nevím, co se tady stalo, kámo. To jsou debilové.
Fine. I agree. Co kdybych to zkusil, ty vole? Co kdybych zkusil něco, co jsem v životě neskusil? Fine. Tak pojď, blbečku. Tak pojď. I'm afraid. I understand. Já jsem idiot, vole. Já jsem to... Ne, hele, tohle zkusíme jinak, protože tyhle tři budou potřebovat, nebo budu potřebovat prostě nějakým způsobem odpálit, ale tady toho bych mohl zkusit tou, vole, jsem idiot, vole. Ne, počkat, to je tady ten pošuk. Teď jsem měl jít. Sem, vole, teď už je to jedno. Počkat, ale já bych to mohl zkusit takhle. Takhle, a tam toho pak sejmeme, je to v pohodě, ne? Pak bych mohl mít tady volnou cestičku, vole. I understand. Fine. Já jsem tady střílel ty vrabčáky. Teda ne vrabčáky, to bych si nedovolil střílet ptáčka. Ubohýho, nebohýho. Tak, tady dáme teda... No, ty vole, teď mi držte palce, ty vole, se to zase neposere, vole. Are you crazy? I can't. Ah! Hej do piči, to jdi do prdele! Zasraná myš, ty píčo, vole. Tohle pak sejmu, to je cajku. To jako nebude problém, vole. Tak, já musím vyhodit... Počkat, vole, moment, já se potřebuji dostat... Hele, počkej. I understand. Tohle jsou vole normálně kreténi, vole. No, tak běž sem v cajku. Tak, pojďte, zmrdi. Prdele. Ty vole. Prčic, ty vole, že by se mi chtělo, kurva, do píči, ty vole, mu dávat zase další, vole. No, zkusíme, kolik jich máš, ty vole? Musíš jich mít 4, vole. Jak to, že 3, ty vole? Jak to mám si udělat? Jo, tak to bude. Tak, počkat, tady ten. Pojď sem. Dobrý. Tak, ale ty, kurva, ale víš co, vem je všechny. Vem je rovnou všechny, tak a jdeme semhle. Tak, já se teda musím tady, ale do píči, vole, pojď sem. Ty to pojď prověřit. Whatever you say, officer. Všichni už jsou v tom, jo? Yes, sir. Yeah. I'm ready. Dobrá. Tak, hele, uložíme to. Já vím, že jsem nic nedělal, ale to uložíme to, tak, dobrý. Hele, jako uvidíme. Uvidíme, kudy chodí tyhle ty kreténi. Já si úplně nejsem jistý, jestli... tady to nevíde, i když... Prčic! Počkat, moment. Co se stalo? Nikdo neví. Seru na to. Posral jsem to. Tak. Počkat, já to potřebuju trošku. Whatever you say, officer. I agree. I see. Fine. I understand. I agree. No tak. Fine. Whatever you say, officer. Trošku to tam pošoupneme. Oni se pak posarou. Haha, to bude sranda. Fine. To bude sranda. Tak, pojďte, kreténi. Tak, tady. Tady, tyhle, tenhle, že to nevidí, to se mi zdá divný, ale to je jako, není můj problém, že jo. To není moje starost. Tady toho bych mohl sejmout, jak to vidíte? No, uvidíme, hele. Uvidíme. Teda doufám, že to bude dostatečně. Počkat, já bych to mohl uložit. Sice jsem tam nic neudělal, ale uložíme to. Dobrý. Whatever you say, officer. Tak, pojď.
Tak pojď, vole. To je čurák. No prdele. Kurva, cože mě vidí? Dopi! To je kunda, vole. Tak to je skvělý, ty vole. Víš co, kundo, pojď sem. Počkat. Jo, píči, teď mě viděl čurák. Jak to, že mě teďko viděl, mamrt, vole? To je jedno, vole, pojď sem. Ty, vypadni z toho baráku. Pojď sem, vole, sračko. Tak, sejmi tady toho vymrdance skurvenýho, vole. To je takový píčus, vole. Hej, děláš si ze mě prdel. Hej, děláš si, ty si ze mě fakt děláš prdel, ty vole. Hej, běžte normálně do prdele, vole, kundy zasraný, vole. Hej, to prostě není možný. To běž do prdele, ty vole. To je tak vypíčený. Takže mě předtím neviděl, ty vole, pošuk. To pí... Jdi do prdele, vole, kundo. Tak, moment, hele, 12. Víš co, vole, já to prcám, vole, já to mrdám. Tady toho sejmu, vole. Tady ten čurák to vidí jak, ty vole, do píči, vole. Vymrdanec, vole. Hele, tohle to půjde, jo. Tohle to půjde, vole. A jo, vidíš, no, blbečku, seš kukot, vole, vyjebaný ještě k tomu, vole. Píču si, vole, vyjebaný, do píči, teď jsem se posunul, ty vole. To vidíš, ty čuráčku, zas, ty vole. Čeká, co bych to dal? No vidíš, ty vole. Whatever you say, officer. Počkej, já můžu dál, vole. I agree. Fine. Tak, počkat, jak se dostanu sem? Moment. Uhni, vole. Fine. Jsem hlavní velící důstojník, vole. Whatever you say, officer. Tak, a ty mě sereš, píčo. A ty mě sereš, kundo. Tak, uvidíme, zkusíme to. Ale ty vole, tady ten pošuk by mohl taky dopr... No, to by šlo. Ale postupně, pomaličku, polehoučku. Postupně pomaličku plhoučku. Uhni. Tak, hele, zkusíme to uložit. Safe, tady jako není co řešit. Tady není co řešit, takže... Tak pošuk, vole. Moment. To vidí tenhle, ale mám mrt. Ten ho nemůže vidět, ne? Whatever you say, officer. Jasně, že je může vidět, do píči čurák, ty vole. Ty tak vyjebaný, ty vole. Whatever you say, officer. I see. Tak, a jděte do prdele, čuráci, vole, děkuju. Fine. Tak, jak to uděláme tady, ty vole? Fine. Já potřebuji tyhle tři sejmou. Tak teď už by to nemělo být problém, protože tam nebude tady ten očumovat, takže já můžu... Whatever you say, officer. Dobrý, tak. Takže teďko bouchnu, nebo odbouchnu tady to. Tady ty vole úplně si nejsem jistý. Počkat, jak to tady je? Dobrý. Doprči si se málem ho šel že. Tak počkat, co pak tady máme? Tady toho, počkat tady. Ale tyhle ty tři bych mohl odprásknout tady tím barelem. Ne banánem, ale barelem. Tyve, teď to tady pošoupneš, ty vole, až do... Tak, OK. Tak, uložíme to. To si píš, kámo. To si píš, vole. A počkáme si. Počkáme si, oni tady vyběhnou, tady ty tři budou teda úplně v hajzlu. Tak, tady ty tři, a pak už je to v pohodě, snad, doufám. Pak už by to mohlo být v pohodě. Tak.
Takže tyhle ty tři, pak si tady stoupnu, tenhle přiběhne, pup, odprásknu ho, jednoduchý, vole. Easy like facka. Dobrý. Tak, tady jdou teda tři. To je dement, to jsou dementi, ty vole. Tak, pojďte, kreténi. To je čurák, vole. Teď je to jedno asi, ne, vole, když mám už, ty vole, jsem nakoupil. Tak jako bylo to... A do prdele. Tak na to seru, vole. Na to seru. Někdo je tady postřílel. Já za to nemůžu, kurva. Ono to samo. To samo. Tak, hele, zkusíme. Oni se tady, vole... Hele, uvidíme. Vidíme, kam půjdou, jo? Já potřebuji tady ty tyhle teda odtáhnout někam do prdele. OK. A tohodle pak potřebuji sejmout. Ale tak to by nemusel být problém, protože tyhle ty půjdou do prdele. A já pak budu mít jenom tohodle tady, takže to by mohlo být v cajku. No. Zkusím, počkat, ne. Zatím to ukládat nebudu. Tak, zatím to ukládat nebudu. Až půjde zpátky. Tak. Tak, teď to uložím. Tak, hotovo. A pojďme na to. Pojďme na to. Tyvo, máme půl hodinku. No tak. I understand. I see. Dobrý. Tak, nikdo nic neslyšel. A jak jsme na tom tady? Tyhle my můžeme sem. Tady je to všechno. Jo, tady jsou ty vole nějaký dva čů. No to si děláš prdel, ty vole. Fine. I agree. To si děláš prdel, ty vole. Tak tohle sejmu. Whatever you say, officer. Tak tohle sejmu, vole. Tady ty jsou, to je v cajku, tohle to bych se vysral. Tak. Já potřebuju sejmout tady ty dva. Hele, zkusíme to takhle. Hele, tam je to jedno, vole. Tam je to, teď už je to jedno, vole. Tak. Jak to vidí tenhle? Ten je v cajku. A tenhle... Whatever you say, officer. Do píči, já jsem moc svičkával. Kurva, víš co, seru u tebe. Kdo mě viděl? Tady ten pošu, do pič, he vole. Tam je zase nějaký vymrdanec jinej, ty vole, do prdele. Jsi měl nejdřív zbavit tohohle pošuka, ty vole. Tak dělej, kámo, dělej. Vypadni, to je on čo. Tak, takhle. No, uvidíme, no. Snad nevidí, takže tady toho sejmu, no to by šlo, vole. Akorát, že tady těch pět, ty vole. Whatever you say, officer. Dobrá práce. Tak, slez, vole, kámo. Fine. Tak, tohle bych mohl sejmout. Fine. Jak to uděláme, ty vole? No, ale všechny bych tam jako... Tady bych mohl z tohohle sundat. No, uvidíme. Uvidíme. Já to teda znova uložím. Tak a zkusíme to. Jenže tyhle ty to uvidí, čuráci. Takže jsem počkat, tady by to vědět neměli. Tak, super. Super. Tak. I see. Whatever you say, officer. Dobrá práce. No, je tam mrtvej, no. Jo, počkej, tady ty... Vole. Tohle jsem si vůbec nevšim. Tyvo, to jsem měl kliku, vole. To jsem měl fakt kliku. Počkej, kde jsou teda další, vole? Tady banda. Tady jeden. Tohle musí vybuchnout. To je dobrý nápad. Whatever you say, officer. I see. Dobrý. I understand. Hele, zkusím to uložit. A jdeme... tady tím. Yes, sir. Tak, pojď se... Vypadni. A dělej.
Tak, tady by měl mít čistou... Tak, tady by měl mít čistou tu... Čistou cestu. Tak. Já potřebuju tohleto. Tyve, tady těch pět. Hele, tak to by se mohlo dát. To by možná šlo, kdybych... Hele, já to zkusím. Jseš tady už? Polož tam tu bombu. Dobrý. Dělej, ty vole, kurva, neser mě, vole, píču si. Tak, hele, zkusíme. Dobrá práce, tak. Pojď sem. Tak, tady si myslím, že to slyšelo hodně lidí. Ne, slyšelo to jenom těchhle pět. Super, vole. Takže já se potřebuji zbavit tady těch pěti, vole. Prdele. Počkat, já bych to zkusil takhle. Topí. Dobrý, moment. Tak. Yes. Mhm. Right. Takhle, počkat tady. Coming. Okay. Šlo by to. Right. Coming. Yep. Yep. Ale... Nope. Co? Yes, sir. Okay, sir. Affirmative, sir. Tyva, doufám, že... Ne. Dobrý. I'm ready. Do píč! Kurva, jsem píča, vole. Já jsem to posral teďkonc, ty vole. Fakt jsem to posral teďkonc, ty vole. Protože jsem měl sejmout, vole, úplně všechny, vole, do píči. Počkat, já bych se mohl ale vrátit, nebo respektive, já bych mohl... Kurva ne, ty zůstaň tady, ty pošuku, vole. Tak, já si zatím... Počkat, jak se tam teda mám dostat, vole? Jo, tudy. Jo, já musím tu... Já musím sem až, jo. Jak se dostanu sem, ty vole? Jak se do... Ty vole, děláte si srandu. To je prostě fyzicky nemožný, vole, se tam dostat, ty vole. Tak. Počkat, takže sem a všichni ostatní, ty půjdeš sem, ty půjdeš sem, ne, ty půjdeš takhle, vole. Já zkusím sejmout, no, uvidíme, tak, ty vypadni a pojď sem, tak, ty, tady jde bombu. A pojď sem, tak, já to zkusím uložit. Zkusil bych to uložit. Tak, OK. Nevím, jestli to, a je, zkusíme takhle uložit teďka, jo, tentokrát to zkusíme uložit takhle, tak, šup. A teď, tohodle, ne, tohodle, tak, pět. OK. Do prčic, ty vole, nechoďte, píči, pojď sem. Hele, tady ty budou jasný. Coming. Tak, já musím sejmout, vole. Right. Hajt! Oh! Yeah. Do píči, vy jste čuráci, vole. Tak, trojku. Takže, šup. Takže to šlo takhle, ty vole. Tak co to zkusit takhle? Yes. Coming. Ale piču, pojď sem. Okay. Mhm. No, to je přesně ono, vole, že já tam nevidím ještě, vole. Right. Okay. Yep. Já nevím, ty vole, kam mám jít. Počkat, já jsem idiot, vole, já jsem měl hodit granát, vole. Yes, sir. I'll be right over. I'll be there in a moment. Affirmative, sir. No okay, tak. Sir. Jak ty hodíš granát? Fine, sir. I'll be there in a moment. Affirmative, sir. I can't do that, sir. Do prčic. Fine, sir. I'll be right over. No, tak jako jeden granát, taky dobrý, vole. Okay, sir. Fine, sir. Tak, ale já nevím, jestli bych to měl ukládat.
Teď už je to asi jedno, vole, protože... I'm ready. Ty pojď sem. Ty pojď sem. Počkat, já mám... Ne, tohle je řidič, ne? Počkat, já bych si vzal tohleto teda s dovolením, vole. Tohle bych si vzal, protože tohle by mohlo být super trooper. Tak. Jo, dobrý. Já musím tady projet. Dobrá práce. Tak, safe. Ale teď už je to jedno. Teď už je to jedno, teď už prostě se vracet nebudu. Tak, ty. Pojď sem. Tam bombu. A pojď. Sem. Počkat. Ne. Ty pojď až sem, radši. Radši až sem. Tak, tady ten. No. Ty pojď radši taky sem, ty vole. Sice trošku zraněný, ale nevadí. Tak. Ty vole. No. Nevím, jestli to vyšlo úplně tak jako dobře, jak jsem chtěl. Nevyšlo. Už tak to mám uložený, vole. Ty vole! Dobrý. Tak. Ale já nevím, jak se mám dostat sem, ty vole. Já se tam nedostanu. Jo, počkat, já musím sejmout tohleto, vole. Kurva. Počkat, já něco zkusím. Moment. Safe? Asi třeba takhle, to je jedno, vole. Ono stejně úplně v pytli, vole. Že vidí tyhle typy, vole. Kde vidíš? Tady seš ještě tyhle čas. Do piči! Ale jo, takhle to půjde. Now you do not have escape vehicle. Aha, super, ty vole, takže já nemám escape vehicle. Paráda, ty vole. Ne, co jsem to proved? Píči, safe, jasný, takže load. Tady, vole. Ne, počkat. Load. Zkusíme tohleto. Jo, takhle. Počkat, ne. Pojď sem. Tak. A hele, potřebuju špiona. Tak. Takhle, ale. Počkat, vole. Co tohle? Aha. To je průser, vole. Tohle je prostě průser. Já jsem potřeboval, ty vole, do pytle. No, nevadí, hele, zkusíme. Ale zkusíme tohle. Do prčic. Tady to nevidí? Ne, nevidí. Dobrý. Ty vole, jdi do prdele, vole, kurva, tohle to mi sere, vole. Počkat, já to zkusím,
Ty vole, to mám zase tady, ty vole. Kurva, tohle se mi vůbec nechce, ty vole. Tak to zkusíme tady, no vole. Tak to zkusíme tímhle způsobem. Tak, co to? Počkat. Já bych to mohl udělat jinak, vole. Já bych to mohl šoupnout v podstatě všechny. V podstatě bych tam mohl šoupnout všechny. Tady toho taky. Počkej, tady toho třeba... Já bych to udělal. Šel sem, ty vole, šoupnu. Počkej, ne. Pojď sem. Ty pojď sem. A teď. Počkej, já potřebuji se dostat sem. To znamená za tady tím pošukem. Tak, zkusíme to takhle, jo. Zkusíme to. Jenom pokus. Fakt jako pokus. Jo, já prostě musím nějakým způsobem sejmout tohleto auto, což je možný. Počkat, já bych si mohl... Počkat, to je pravda, ty vole. Ty máš nějaký barely, vole. Tady nejsou žádný barely. Ty vole, děláš si prdel. Takže ty půjdeš pro barely až sem. No jo, no, tak si zamakáš trošku, kámo. Tak si trošku zamakáš, kámo. Ale já potřebuju, respektive, ale já to zkusím uložit. Jo, tady je to jedno, vole, už tady je to už jedno, vole. Tak, jak seš na tom, ty, kámo? Dobrý. Tak. Do prdele. Dobrý, tak. A teď. Dobrý. Ale tady ty budou čumět, vole. Doprčic. Kdo bude rychlejší? Já jsem už pytli, vole. No tak. Tak. To nedám, ty vole. Já hlavně sem stojím i blbě, ty vole, si myslím. Tak. Já jsem to chtěl jenom zkusit, ty vole. Bouchni už, ty píčho, vole. Nebouchne, vole. Nebo bouchne ten můj, ty vole. Já ho nestřílim vůbec, ty vole. Asi jedno, vole. Počkej, tady jsem já ho nestřílim. Jasně, vole, do píči. Tak, load, tak hele, jinak, vole, dáme to jinak. Tak, tohle. Tak, já bych potřeboval tyhle ty dva sejmout, vole. Já bych potřeboval sejmout tyhle ty dva. Tak, jak seš na tom, píču si? Máš ho? Máš ho. Tak, pojď, blbečku. Tak. Come on over. Tak, ty, kámo, a ty. Ty. Kurva, tak. Co? Neděláš si prdel. Dobrý, couvej, kámo. Couvej. Tak, couvej, vole, blbečku, couvej, vole. Tak, hele, na tohle se vykašli. Tak, tady za co couvej, kámo. Tak, je tady ten pošuk, ty vole. Teprve tady. Ty vole, to si říkáš zelený baret, ty píčusy. Okay. Tak. Počkej, tady, pojď sem. Sem, pojď. Okay. Tak, zkusíme to, jo. I'm ready. Ale počkat, já bych to mohl zkusit trošičku jinak. Je možný, že se mi to fakt jako ještě podaří, ty vole. Je možný, že se mi to ještě podaří. Tak. Protože tenhle ten pošuk to šoupne semhle. Akorát budu muset jít možná dál. No, uvidíme. Tak. Budeš čumět, ty píčusy. Ty vole. Do prdele! Hej, tak to já mrdám, vole.
Já to mrdám normálně, vole. Vy jste normálně fakt jako vymrdaný ču... Mm-hmm. Hej, tak to mi poser, ty vole. To mi po... No do prdele, vole. Okay. Tak to jsem nečekal, ty vole, že tam ten pošuk vymrdaný uvidí, ty vole. Ale, jsem, ty, couvej, kámo, couvej, ty vole, jdi do prdele. Tak, tady zacouváme, protože tady s tím jako, hele, mám ho docela prostě už jako nakropený. Tohleto autíčko, couvej, ty pi... Mám ho docela nakropený. No tak, dobrý, tak, co ty píčusy? Jseš teprve tady, OK, tak jdeme sem. Jdeme sem. Tak, OK, já to teda, hele, já to uložím, protože já to chci zkusit. Já chci zkusit, co to udělá. Tady ten pošuk zatím prostě půjde dál, takže to je v cajku. Tak, až tam bude to auto, já si myslím, že to auto prostě nepomůže. Moment, a teďkonc, počkat, zatím ne, takže tenhle ten nemůže vidět, vole, za ten, nemůže vidět, tak, tenhle ten taky ne, vole, takže tady je to prostě tím, že vidí tady ten vymrdanec, vole, OK, takže to dáme takhle, ale piču, stůj, já jsem to uložil nebo neuložil, nevím, nevadí. Tak. Come on over. Okay. Just leave it to me. Tak. That's easy. Počkat, uložíme to. To jsem možná uložil. Ne, jedno, vole. Come on over. Tak, tady mě neuvidí. Just leave it to me. I'm ready. To zkusím. Počkej. Whatever you say. Ne, jestli tam bude to auto. Ty vole, on to piči. To je to v prdeli. Do prčic, vole. Takže load, takže jinak. Takhle to musí být, tak. Ale piču. Stůj, počkat, ne? To bych mohl udělat. Takhle, ne? Bych mohl udělat tady tím, ty vole. No, zkusíme to. Pojď sem. On se tam zasekne, pošlu zase, ty vole. Tak. Teďko. Ty. Ale piču. Tak. Tady ten. Tak, pojď, blbečku. Ha, budeš čumět, ty píčusy. No tak. Dobrý. A já jsem ho... To ne. Já se posadu, ty vole. No, budem to muset nějakým způsobem projet, vole. Tak, takhle. Projedem tam, nebo ne? Dobrý, máme asi všechno, ne? Snad teda. Já doufám teda, že projedu tudy, ty vole, teďkonc. A vypadá, že jo. Tak, moment. Takže, koukneme na úkoly. Tak, it will probably be helpful to blow up the tunnel in order to block the movement of enemy patrols. Cože? Once all the tower are blow up, get to escape and rush away towards northwestern. North je sever, že jo? Komen. A estern? Yes. Kreteni. Consider it done. Yes, sir. Dobrý. Right over. Yeah, I'm ready. Ono by to mohlo jít. Whatever you say. Ono by to mohlo jít i s tím se zraněním. To bylo 55 minut. Paráda. Všichni tam jsou. Všichni jsou vevnitř, vole. Snad jo. To přejedem, to je v cajku. Northwestern. Jdeme do prdele.
Ne, South jejich, ale... Hej, já to mrdám. Teď jsem všechno zničil. Tak ale... Píči. Nějaký tunel, vole. To by probably helpful to blow up the tunnel in order to block the movement and rush away towards northwestern. Tyve, tak kudy, jako tudy, jo, mám jako odejít. Sure thing. I'll be right there. Tady mi to nepustí, ty vole, do píči. Right away. Finally, some action. Dobr. Tak, co mám teda udělat ještě, ty vole? Ty vole, to jdi do prdele, vole, já se tady budu srát teda s nějakým vymrdaným. To třeba není tudy, ty vole. Kurva. Třeba není fakt jako tudy, ty vole. By mohlo jít, ne? Uvidíme. Hej, ale to jdi do prdele, vole. Hej, já mám všechno hotový, ne? Počkat, vole. It will probably be helpful to blow up the tunnel in order to block the movement of enemy patrols. Once all towers, jasný, get to the escape and rush away towards the northwestern, vole. Do píči, vole. Tak jsem snad čurák, ty vole, že nevím, co je northwestern, vole. Do prdele, vole. Já mám ten vyjebaný slovník, vole. North je... Ty vole, neserte mi, kurva, do píči. Tak, takovej debil zase sakra nemůžu bejt, vole, ne? Ne. Ty vole, tady jste... Vole. North, sever. A western, vole, je západ. Jo, western, já jsem idiot. Tak jsem, tak tohle se mi vždycky plete, jako south vím, že je jich, protože je South Park, že jo. Ale western, piči, vole, western teda musí být, vole, když jsem si to takhle řekl, jak debil, vole. Tak to musí být západ, jenže tam nikam se nedostanu do piču, vole. A nebo jestli to nemůže být... Western, západní. No to říkám, ty vole. Jsem píča, vole, vyjebaná, vole. Takže tady se snažím, vole, západ, východ, vole. Jestli to není, ale... Třeba tudy. No. Tyve, teď tam zase neprojedu, já se poseru, vole. Protože tady se nedostanu nikam, takže musím... Otoč se, ty blbečku, vole! A jestli nepojedeš někam do prdele, tak tě sejmu, vole. Tohle to už musí být, ty vole... Tady... No! Yes! Pičo, vole, tak! Super! Super! Tak, S8, HDN, super, ty vole, jako paráda, ty vole, daří se mi, takže budeme pokračovat, takže příští videjko bude zase Commandos. A možná, že bychom to mohli dohrát hodně rychle, uvidím, jak to teda půjde časově, ale snad to zvládnem. Takže, díky moc za všechno, samozřejmě palec nahoru, odběr, komentář, sdílení a jakákoliv jiná forma podpory potěší. Díky moc a teď už se mějte a u příští epizody servus.